máme jistý to deváté místo, tak jsme šli do zápasu s tím, že chceme urvat druhý nejlepší výsledek bodové Liberce, takže jsme šli do toho zápasu s naprostým nasazením a vyšlo to dneska. Byla ta vaše pohoda daná hlavně tím, že jste věděli, že bude to zachráněný a mohli jste si ten zápas užít, bylo to také tím? Tak věděli jsme, že to je ten poslední zápas, že bude mít dlouhou pauzu, takže jsme se to určitě užili a šli jsme do toho zápasu s pohodou a myslím, že to dneska šlo hezky. Děkuju za rozhovor a hodně štěstí do dalších rozhovorů. Díky moc. Trenére, výhra 11-4 na Vinohradech, poslední utkání vaše sezóně, jak byste to utkání hodnotil? No, bylo to takový poučový tempo, takový letní přátelák, ale my už jsme si před posledním zápasem, kdy bylo jasný, že už asi nikam nepostoupíme, tak jsme si řekli, že ty poslední dva zápasy jsou důležitý, že chceme vyhrát, aby jsme si ty vítězství pamatovali celou půl roku další přípravy, takže jsem rád, že jsme oba ty zápasy zvládli a budou. Nakonec devátá příčka, sice to není postup do play-off, ale bezpodmínečná záchrana, takže jak byste celkově tu sezonu Liberce zhodnotil? Tak výsledkově nebo postavení v tabulce jsme nespokojení, protože jsme chtěli do play-off, bylo to naším jednoznačným cílem, nakonec toho kousek uteklo, stejně tak jako loni, předloni, ale myslím si, že bylo spousta pozitivních momentů. 4 junioři, kteří pravidelně hrají, hodně nastřelených branek, dobrá útočná hra. Myslím si, že herně jsme se zase trošku posunuli a doufám, že to zužitkujeme zase v té další sezóně. Tak jo, děkuju za hodnocení a hodně štěstí do další sezony. Tak jo, díky moc.